Dobrý večer, vážení diváci. Je čtvrtek, pozdní večer a je čas na českovolí prezidenta. Teda povídání o volbě českého prezidenta a možná i o českých prezidentech, které jsme tady měli. A mým stálým hostem je Michal Kocáb, tak ho představím. Dobrý den. Dneska je 5. května. No, 5. května, to, no. To bylo 1. 5.9. to se slavilo úplně tradičně. To byl státní svátek 1. je 1. máj, svátek no. Práce, 2. svátek byl 5. května, začátek pražského povstání a 9. května vítězství nad nacismem. A podobně, jako vždycky to mám tendenci vztáhnout k tomu, co jsem zažil, tak jsem zažil sametovou revoluci a vždycky se diskutoval o tom, jaký tam byl podíl našich občanů, statečnosti našich občanů a jaký podíl nějakých objektivních historických pohybů. Povstání. To bylo na sametovce a na tom pátém taky. Ten 5. květen také, protože kdo vlastně tedy osvobodil naši republiku, nebo kdo zahájil to povstání a jaký měl na něm podíl. Byli to naši občané, byly to Československý rozhled, byla to Česká národní rada, byla to Ruská osvobozenská armáda Vlasová, pak to byla sovětská armáda a teď se to dlouho dobu interpretovalo jenom jednoznačně jako by sovětská armáda. A já mám pocit, že no jasně, že musíme, to byla sovětská armáda. Samozřejmě, že to byla sovětská armáda. V pražském povstání byl generál Kutlvašer a další, který se pak znelíbili, tak to trochu bylo povstání. A hlavně sovětská armáda, že jo, to je oficiální. No tak tohle je ta oficiální verze, která se tady kázala vlastně od roku 48. Ale ono to bylo trošku jinak. Já řeknu nám takový ten základní rys, který mě na tom zajímá. Ale pak náš host, který přijde, tak ten o tom bude vědět určitě dost. Já jsem schválně nadhodil historické téma, protože náš host tomu má co říct. Ale no ne, přesně, no to totiž úplně sedí. Tam je ta základní věc je taková, že tehdy byla německé armády střed, soustředění kolem Hradce Králové, zhruba 900 tisíc německých vojáků, Schernerových, to velitel maršál Scherner. Byli obklíčeni a snažili se proklestit si cestu na západ, aby se dostali do zajetí amerického. Jenže cesta byla zablokovaná, vedla přes Prahu a šlo o to, že situace vrcholila, bylo to už řekněme 3 dny nebo 5 dnů potom, kdy Adolf Hitler spáchal sebevraždu, 3 dny potom, co byl dobyt Berlín, to bylo 2. května a bylo jasné, že se schyluje k tomu, že bude německá armáda kapitulovat, ale jednotky německé armády neuposlechnou, aspoň ne ty SS, jo, ty prostě. Ačkoliv vydal 5. května nový kancléř německý Dönitz nařízení, aby Wehrmacht okamžitě opustil Prahu, tak přece se k tomu nikdo neměl. A 4. května, či den před tím dnešním výročím, Česká národní rada vydala, a teďko nevím, prostě takové nařízení, aby byl ten zákon, to se dozvíme, jestli to byl zákon nebo vyhláška nebo ústavní zákon o dvojjazyčnosti česko-německé zrušen a začalo strhávání těch slavné strhávání těch znaků a tak dále. A 5. května Český rozhlas to rozvířil. Řekl ten český reportér, je právě sech z hodin, typický český humor, jo, už dvojjazyčně. V 8 hodin ráno už nepustili hlasatelku německou ke čtení zpráv. Rozjalo se postupně české národní povstání, ale síly, a tím už budu končit, německé byly stále velké a v tom okamžiku v noci na 6. května přijíždí Vlasovová armáda, k tomu jsem se chtěl dostat, která znamená zásadní pomoc a to bylo celou dobu popíráno. Podíl sovětské armády, Vlasovová armáda, to byly skoro zprostý slova. Já bych se zeptal na názor odborníka. Teď bych vám dával takový pololaický komentář k vašemu. Ano. Vy to máte vždycky nastudovaný k vašemu rezime. Já jsem sice absolvent dějin státu a práva, to jo, ale pan doktor Petr Blažek ano, ten nám to upřesňuje. Poví daleko víc. Pane doktore, můžu vás poprosit?
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer, pane doktor. Pan doktor Petr Blažek, český historik, uznávaný historik. Vy jste pracujete v Ústavu pro studium totalitních režimů v muzeu paměti 20. století. Jak to bylo s tím osvobozením? Nemusíme to úplně rozbírat, protože se tady budeme o prezidentovi. No jistě, ale to bylo významný den. Tak bez pochyby to osvobození Československa bylo klíčové v tom, že předurčilo vývoj vlastně v Československu na více než 40 let. Většina toho území skutečně byla osvobozena sovětskou armádou. Teď už nechme stranou, jestli v Praze zasáhli vlastně, dá se říct, 5 minut po 12. poté, co už byla vlastně to příměří, dá se říct, kapitulace podepsána a německé jednotky mizely. Přece jenom nějaký boj tady také byl, ale nebylo to nic velkého. Ale podstatné bylo to, že skutečně do Prahy nepřijela americká armáda, skončila vlastně někde u Rakovníka, řekněme, a ten výsledek byl, myslím, opravdu velmi podstatný, protože potom ten mýtus, o kterém jsme mluvili, že tedy skutečně Praha byla zachráněna rudou armádou, rychlý přesun prostě a tak dál, což pravda nebyla, na stranu druhou je to potřeba vnímat v celém tom kontextu, ale že se valila samozřejmě ta sovětská armáda. A jaká byla role teda, role těch vlasovců? Já myslím, že klíčová, protože oni byli velmi dobře vyzbrojeni, byli v situaci, kdy jim v podstatě hrozilo okamžité vydání do Sovětského svazu, kde samozřejmě čekala smrt jako zrádců a tak dál, takže jejich snahou bylo získat nějaké důstojné podmínky pro vyjednávání s Američany a myslím si, že to byl vlastně jeden z hlavních jako motivů, proč oni zasáhli. Jo. Mm-hmm. A zasáhli poměrně výrazně, protože měli velmi dobré válečné zkušenosti, nebo bohaté, na rozdíl od řady povstalců, kteří pokud měli nějaké zkušenosti, tak to bylo z legií, tam hráli velkou roli legie, případně samozřejmě vojáci, ale kteří často neměli za sebou nějakou frontovou zkušenost a měli dělostřelectvo velké. A to dělostřelectvo skutečně potom sehrálo důležitou roli v těch dnech pražského povstání a vedlo k tomu, že nakonec skutečně byla uzavřena dohoda s Němci o tom, že odejdou. A za tu dohodu potom ta Česká národní rada, respektive její představitele, teda si nesli, bych řekl, ten osud velmi těžký a bylo jedno, jestli byli demokrati nebo komunisté. A ten velitel byl odsouzený na doživotí. Přesně, že? Tak, generál Kutilvašer skončil potom ve vězení a skončil ve vězení dokonce s generálem Tusénem, se kterým hrál šachy a vlastně... Jo, čili ten hlavní osvoboditel skončil ve vězení. Ještě jako ironicky vlastně byl posazen vlastně docela s člověkem, který byl na té druhé straně. Prý se docela rozuměli a... Myslím si, že seděl 17 roku, než byl... Seděl hrozně dlouho. 17 roku byl ve vězení generál Kutilvašer. Myslím, že to můžu mít jednu otázku. Dobu, ale to nehraje roli. Nejsem si jist, nejsem historik samozřejmě. Můžu mít jednu otázku a teď se vracíme trošku do současnosti. Já jsem někde četl, že skutečně pokud bychom se bránili v roce 38, myslím, při jaksi protektorátu, tak by možná druhá světová válka měla úplně jiný průběh. Byla anexe jako části československé území tak významná? Ta situace československá v roce 38 byla velmi těžká. Neměli v podstatě žádného spojence, který by je vyzýval k tomu, aby bojovali. No. Sověti potom tvrdili, že byli připraveni pomoci, ale to si myslím, že byla chiméra. Aspoň no, já teď samozřejmě narážím na Ukrajinu. Jo, to byla chiméra, navíc jako tam nebyla společná hranice státní, tam bylo Rumunsko a tak dál. A představa, že teda pomáhají rudá armáda, myslím, že to vůbec jako nebylo na stole. Takže ta situace byla velmi složitá. Dneska po letech se asi správně mluví o tom, že ten odpor měl být vojenský a že při
samozřejmě ta páteř národa by nebyla tak zlomená, ona nebyla jedinkrát, že jo, ještě potom v 48. 60. Teď ten nážim na Ukrajinu, kde se znova, a zejména tady, v určitých kruzích, jdeme tomu intelektuálních kruzích, hovoří o tom, že dodávky zbraní jenom jsou tím olejem do ohně, že by bylo potřeba ten konflikt na Ukrajině zastavit za každou cenu, včetně toho, že prostě Ukrajinci by přišli o část svého území, já to říkám dobře. Kde by se teda zastavili ta ruská vojska? To jsou skoro zrádcovské pro putinovské rady, protože pak by to znamenalo jenom dejte Putinovi klid na zabíjení. To už jsme tady měli. Ale pane Soukupe, já bych chtěl, já vím, že už chcete asi o toho tématu jít správně pryč, pojďme k prezidentovi. Ale tam je ještě jeden moment, který mě nedá spát. Já vím, že generál Patton i Churchill vyzývali Eisenhowera, velitele spojeneckých sil, aby pokračoval na západ, ze západu k osvobození Prahy. On to odmítnul, protože měl se Stalinem domluvenou demarkační linii, nechtěli ji překročit. A to už byla taková věc, která se mi prostě nelíbí. Jo. On by býval do té Prahy doputoval dříve. Můžete tohle potvrdit? Tak je potřeba zase to vidět v takovém tom širším globálu. Určitě, to je to, že prostě pro Američany ta evropská válka nebyla úplně ta nejdůležitější, byť samozřejmě to byl obrovský konflikt a tak dál, ale oni válčili primárně s Japonskem na začátku a tohle přece jenom, i když to bylo jako to hlavní bojiště z evropského pohledu, tak nevnímali jako konec války, že jo? Prostě ta válka pro ně skončila skutečně až v létě 1945 a chtěli prostě, si myslím, jednak uvolnit ruce velmi rychle a potřebovali Sověty, protože Sověti jim slíbili, že vyhlásí válku Japonsku, což skutečně potom udělali, to, že nakonec důležitější roli hrály, bych řekl, ty atomové zbraně schozené. Ale taky bez pochyby to vyhlášení války ze strany Moskvy, tedy Tokiu, se hrálo nějakou roli. Takže já bych zase jako Američanům, víte co, tak jako kolikrát tady zachraňovali tu Evropu, jo? To nebylo poprvé, jo, to byla první světová válka, druhá, teď zase znova, teď je oblíbený řečení, studená válka, teď je to furt. Zasazovat věci do kontextu, tak je asi není nic špatného odtabuizovat vlasovce, odtabuizovat roli sovětské armády a taky odtabuizovat postavení nebo pozici Američanů, že z našeho pohledu samozřejmě boj o Českou republiku, osvobození České republiky, Československa, tehdy bylo to klíčový, ale pro Američany to tak klíčový být nemuselo. No, je to tak, no. Je to tak, ale myslím si, že potom toho litovali, jo? Že jsou různé dokumenty ze State Departmentu a objevily se třeba i v roce 68, že kdyby bývalo, tehdy to rozhodnutí bylo jiné, tak ten 68. jsme neřešili. Že? No právě, k tomu jsem mířil. Je to možný. Tak bychom mohli teď mudrovat o 68. roce a tak. A pojďme k prezidentovi. Že ten pořád se jmenuje Českou lí prezidenta. Víte, co jsem se chtěl zeptat? Teď to vypadá, že příští volby, což bude v lednu, nejpozději v lednu příštího roku, bude poprvně zvolen první prezident, což nebude muž listopadu roku 89. Ať je to jak chce, Václav Havel byl jednoznačně mužem listopadu. Václav Klaus se v Občanském fóru objevoval také jako tvář té ekonomiky a potom se stal teda tváří vlády, té vládnoucí transformační vlády. Miloš Zeman ale taky. Jo. A teď poprvně pravděpodobně nám dojdou lidi listopadu, že by Marek Benda nebo Michal Kocáb, no, což jste taky tváří, byli zvoleni. Ale poprvé to vypadá, že to nebude muž listopadu. No, uvidíme. Já si myslím, že to úplně pravda není, to, co říkáte, protože jde o to, jako co je ten muž listopadu. Jo? Lidi, kteří se podíleli na těch změnách v listopadu, kteří ohlásili tu kandidaturu, těch je víc, si myslím. Já si vzpomínám, třeba pan Vystrčil byl v Občanském fóru samozřejmě na malém městě v Telči, tak mluví o tom, že by to mohl být jeden z kandidátů. Zatím jsou to sice všecko ohlášky, ale tu přihlášku nikdo nepodal. Ne? Já teď naznačuju, že z mého, myslím, ne, chci tím v tom říct, centru že dění, tady v koordinačním centru Občanského fóra v okruhu Václava rozumím, Havla. My jsme tady minulý týden měli Michala Horáčka, máme tady každý týden, je tady Michal Kocáb. Vy jste muži listopadu, vy jste byli v tom absolutním centru, ale a při vší úctě Miloš Vystrčil, ani další kandidáti už nebyli. Ne, já jsem ani nechtěl mluvit o tom, jestli byli na, jako v centru nebo na periferii, ale chtěl jsem mluvit o tom, že to samozřejmě nějakou roli bude hrát, kde kdo byl. Jo.
že samozřejmě jsou zase kandidáti, kteří byli na úplně jiné pozici. No přesně. Nebyli v centru moci, ale no, počkejte, byli ve službách. Bude hrát. A jakou roli to... moci. To no, tak je. Přesně. No a jakou to bude roli hrát? Kandidátem číslo jedna, podle teda průzkumu, které jsou vidět, my jsme dělali svůj průzkum, Median dělal svůj průzkum, STEM dělal průzkum, tam je Andrej Babiš. Tak ten to, vůbec v Československu nebyl. Ten v Československu vůbec nebyl, ten byl v Maroku. Maroku, podniku zahraničního obchodu. A druhý je generál Pavel, což byl no, taky člen KSČM a to byl zase asi vojenský. Na ulicích taky nebyl. Že? Ten, no a pak už je tam změť kandidátů, kteří samozřejmě rok 89 nějak prožili. Mm-hmm. Padesátníci a starší prostě nějak ten rok 89 prožili. Naprostá většina z nich se nějakým způsobem okolo Občanského fóra asi myhla. Hmm. Pokud to byli homopolitikus, tedy zajímali se o politiku, ale ve vedení už jako nebyl, neměl. No dobře, k tomu se... A tak to je logický, že to je daný věkem. Že? No to je daný věkem, no ale... A k tomu se váže úplně zásadní věc, kterou já cítím jako... A tak to ještě dořeknu, Michale, počkejte, no. ale pokud jsou dva kandidáti, který no, se okolo toho Občanského fóra a toho zlomu historického ani nemihli, tak to o něčem jako svědčí. To jsou dva hlavní kandidáti, což je Andrej Babiš. No a já to chci právě říct, že k tomu se váže ten nejzásadnější problém. Jestli, že to je muži listopadu, dejme tomu, nebo toho centra listopadu, ne, ale muži to ještě minulého období, které listopad svrhával, tedy muži socialismu a tajných no, služeb a já nevím čeho všeho, ano, no tak to je něco, co mě nesmírným způsobem provokuje a nejsem schopen, jak vy vždycky nabáte k tomu celistvému pohledu, tak tady já ho nejsem schopen. Já prostě mám takovou jako vizi, že si neumím představit, že v jakémkoliv Německu by bylo možné, aby po 30 letech byl v čele státu jako prezident bývalý nacista, než kvůli spolupracovní nějakých tajných služeb. Že? A nebo příslušník. Prosím, a nebo příslušník dokonce. Čili, a protože vy jste přímo z této oblasti a často čerpáme i jakoby pro utváření názoru, často i z vašich názorů, tak se ptám, vám tohle to jako nevadí? Vám nevadí, že by byl opět komunista prezidentem, že by to byl člověk, který spolupracoval třeba buď to s STB, anebo s vojenskou rozvědkou? Tak já jsem říkal, že by to bylo poprvé, kdybych nešel volit, kdyby bylo tohle druhý kolo. Jste řekl, jo? Ano, ano. No ne, no, protože tahle... Myslím si, že samozřejmě nechci úplně, jako, jenom se umlám, to řeknu, že... Nechci samozřejmě to vyhlašovat jako nějaký axiom, tak uvidím prostě, jaká bude situace. Já jsem vždycky volil. Mm-hmm. Po roce 90 mi bylo 17, v roce 82 byl jsem teda ve stávkovém výboře na střední škole. Mm-hmm. A je to pro mě jako nepřijatelné. Já jsem si dokonce i vybíral jako strany a díval jsem se jako, bral jsem to jako opravdu nějaký základ a teprve potom mě zajímaly ty ideologie. Mm-hmm. No. Takže samozřejmě slábne to od toho roku 89, jakoby v té společnosti tohle vnímání, ale myslím si, že furt je tady dost lidí, pro který to bude podstatné a já osobně třeba vůbec nerozumím tomu, jak někdo vnímá právě třeba generála Pavla jako člověka, který má být nějakým protějškem Andreje Babiše, tak pro mě není, jo. Já jako pro mě jako představa v roce 89, že bych fungoval vůbec jako Československé lidové armádě, jako byla úplně nepřijatelná. Hmm. Bylo mi 17, všichni mý kamarádi přemýšleli, jak se vyhnout vojenské službě. Ne kvůli tomu, že by měli něco proti armádě. Já už jsem v době mládí miloval parašutisty, prostě nebo výsadkáře československé, jako moji hrdinové byli Gabčík s Kubišem už v té době. Ale jako představa, že bych sloužil jako tady v té armádě, bylo úplně jako nepředstavitelný. A teď najednou to jako je nějaký bonton a začne se říkat, no tady jako ten člověk dělal svoji práci. Prezident republiky Miloš Zeman teď při tom nedělním rozhovoru pro Primu, on jako nemluví z veřejnosti jednou za tři měsíce jde na Primu a tam mu teda jako... Já jsem se na to nedíval, se omlouvám. Já jsem se teda na to koukal a on řekl, že na tu otázku, ta moderátorka se ho ptala, jestli jako nevadí, že Andrej Babiš i generál Pavel byli členy komunistické strany a Andrej Babiš STB a tak on říkal, že ne, že už je to 30 let, jo, že to už jako je vyčpělý. A teď jako je otázka, jako vy jste říkal, že to slábne. Z pražského jara, tak má větší pochopení. No právě, vy jste říkal, že to slábne. A co slábne? Jako to, že nám přestávají vadit komunisti, byť je to 30 let po revoluci absurdní, jo, 30 let přestávají nám vadit, ale odchází muži listopadu. I ten étos toho listopadu odchází, jo. To ty lidi už v tuhle chvíli v zásadě neberou. Já to takhle úplně jako nevnímám, jo, možná, že prostě
si myslím, že stejně nakonec to, ta štěpící linie i během těch voleb bude trošku jiná, než to vypadá dneska, jo, že já si vzpomínám na pana Jana Fischera, který vypadal, že bude váženým kandidátem minimálně pro druhé kolo, ne-li prostě prezidentem, kde skončil. Taky to byl člověk, který, bych řekl, vlekl tu svoji minulost komunistickou za sebou, byť to byl jenom řadový člen v uvozovkách ze statistického úřadu. Jo. A tohle všechno bude hrát svoji roli, nechme tomu jako čas. Nemyslím si, že ohlášené preference někde prostě okolo 20-25% jsou nějak vysoké, nejsou. Jo? To jako můžeme brát opravdu i statisticky se dívat, jak to bylo v minulých volbách, předminulých a tak dál. To všechno se může změnit. Dobře, ne? Ale já bych ještě jednu věc k tomu. Tak a doufám, že budu volit, teda jsem chtěl říct. Jakože ta nebude ve druhém kole Babiš a Pavel. No. Přesně tak. Přesně ale tak. Tady je přece ještě otázka. Jako nějaký, vybrat. Otázka nějaký. Jsem optimista celoživotně. Omlouvám se. To je dobrý. Otázka nějaký prostě morálky, vědomí, souvislostí, který nemůžeme jakoby přehodit na tu reál politiku, jak to tedy dopadne. Přece nemůžeme přijmout to, aby někdo, kdo byl členem strany, která skutečně vyvraždila obrovské množství lidí. A byla to krvavá strana, ta komunistická. I když uznávám, že v období normalizace, anebo ti mladí komunisté třeba už tuhle přímou odpovědnost neměli, ale by součástí prostě této mašinérie, tak aby jakoby nic se ucházeli o takhle významné pozice v situaci, kdy se právě ještě vlastně do určité míry dohrává ta sametovka. Kdy to Rusko, který jsme před 30 lety, sice ty vojáky dostali pryč ze země, ale oni opět zvedají hlavu. A já se třeba bojím toho, že ty komunistické resentimenty můžou sehrát roli například po válce v Ukrajině, kdy se znovu bude obnovovat vztah s Ruskem. To se velice bojím, jo. To by měl být člověk, který skutečně od tohoto už jako pryč. No, ono tam nejde jenom o řadový členství, jo. Generála Pavla, to byl předseda základní organizace KSČ, takže jako řeči, že byl jako řadovým členem, protože musel v uvozovkách, jako on skutečně byl funkcionářem, být na nízké úrovni a zároveň byl skutečně příslušníkem zpravodajské zprávy generálního štábu, což byla předlistopadová vojenská rozvědka, což byla samostatná tajná služba, to si málo kdo uvědomuje, prostě, že nebyla jenom státní bezpečnost, ale že jsme měli další tajné služby, že existovala vojenská rozvědka, speciální služba, potom byla od roku 74 ve věznicích, to byla, říkalo se tomu vlastně taková ochrana věznice a byla to tajná služba, sice velmi jako područí STB, takže máme minimálně tři ty tajné služby, stranu nechá milice prostě, jo, a myslím si, že ta vojenská tajná služba hodně jako byla ve stínu, protože ta sovětská vojska neodešla v roce 89. To trvalo, že jo? To 91, o tom něco víte, no, takže o tom něco víte. V roce 91, proto taky ten Koněv tam zůstal třeba ano, taky na tom svém místě, jako ta socha, že jo, a tak dále. Ale ono je potřeba o tom mluvit, ono je potřeba o tom mluvit, protože každá věc se dá nějakým způsobem vysvětlit. Dávám takový příklad, když se rozhodnete bydlet v Praze, tak tomu můžete mít racionální důvody a vysvětlíte, že chcete být v centru a nechcete používat auto a všude je blízko. Když se rozhodnete bydlet za Prahu, tak tomu taky najdete celou řadu vysvětlení, proč je dobrý bydlet za Prahou. Já se přiznám, že jsem hrozně málo tolerantní na ty vysvětlení k té komunistické minulosti. Že se to už nějak se změnil. Jo, že už se ten svět změnil a že ty lidi byli jako na řadových pozicích a že to vlastně chtěli změnit zevnitř a zúčastnili se nějakých reformních proudů. Já si myslím, že 30 let po revoluci už to není nezbytný. Jo. No, že bylo dost času na to, aby vyrostlo. Že v tomhle tomu jsou ty dva kandidáti podobný, jo, že nebyli schopní reflektovat tu svoji minulost tak, jak bych já očekával, samozřejmě každý po svém, jo, a každý vleče něco jiného. Jistě pro mě není nějaký problém otázka nějakého prověření. Já jsem přesvědčený, že Andrej Babiš, kdyby si měl vybrat, kde bude bydlet, tak nebude bydlet v Moskvě. Jo. O tom vůbec nepochybuju. Prostě on nemá žádnou restauraci tamhle někde u Rudýho náměstí, ale má ji ve Francii prostě na Riviéře. Ona už zkrachovala, jo. On už to zavřel. Tak to nevím, jestli to nebylo třeba kvůli covidu, nechci mu křivdit, jo.
a přeju mu jako, ať podniká, jak nejlíp umí, jo, prostě, tak nakonec je to prostě, je to jako nějaká věc jako jeho privátní, řekněme, byť, ale když to ovlivňuje politiku, prostě všechno tohleto, tak myslím si, že máme právo se ozvat, jo, a mně se prostě nelíbí, když on říká, že neví, co byla výjezdní doložka, že vůbec netuší, jako co to bylo, jo. Že říká, že státní bezpečnost, ano, já jsem se s nima stýkal, ale protože prostě jsem vyvážel tamhle to ono, jo, a potom si čtete skutečně ty konkrétní zprávy, vidíte, že se to týká politiky, že prostě mluvili o tom, co kolegové říkali, jo. Potom se podíváte na generála Pavla, říká, já jsem chtěl být prostě parašutista, výsadkář, ale on byl cvičený prostě pro boj v týlu francouzské armády. Tam měla skončit jako případný útok, kdy on tam měl být nasazen plnit zpravodajské úkoly. Potom najednou vidíte, že byl předseda ZTO KSČ a když se on na to někdo zeptá, tak on začne mluvit o tom, že přece jako on chtěl dělat jenom svoji práci. No. Jo? To je, pro mě je to jako úplně nepřijatelný. Já jsem skutečně jako nosil dlouhé vlasy do půl zad, jako poslouchal jsem i Pražský výběr, jako když, který mimochodem v té době, kdy já jsem vyrůstal někdy 680, jako měl velký problémy furt ještě vůbec, jako abyste hráli, že jo. Moje nejoblíbenější kapela byly Stromboli v té době, prostě Pavlíčka, jo, a tak dál, a Bazikové, a představa, jako, že já jenom proto, jako, že chci něco dělat, jako vlezu do té strany odpudivý, jo, je pro mě jako nepřijatelné. A proč to tak jako je? Řekněte mi názor, proč to tak jako je? Každý z nás jsme v životě udělali věc, na kterou nejsme pyšní. To bychom nemuseli, nedělali nic. Jo. Akorát některé velké chyby nás od něčeho diskvalifikují. Já si prostě myslím, že aktivní angažma ve státní bezpečnosti, v komunistické straně, případně aktivní angažma v armádě tehdejšího socialistického Československa, dokonce boj v týli francouzské armády, by mělo prostě ty lidi diskvalifikovat pro veřejné funkce. Proč to tak je, že za 30 let jsme nevychovali nové elity, které by tyhle věci za sebou neměly? Já neřeknu, že na nějakého kandidáta se nemůže najít autonehoda nebo řízení v opilosti nebo těžký rozvod nebo nějaké takovéhle věci, ale tyhle ty zásadní chyby už by jako být nemusely. Takhle to myslím. Já jsem to teď k odpovědi a pan Blažek tě určitě potom přebije, proč se tím zabývá víc, jo. Ale jeden z důvodů, proč to tak je, je, protože oni se prostě, tito lidé, derou k moci. Oni jsou zelený, rudý, fialový potem, aby se dostali nahoru. To už jsme viděli. A to je proto, že byli komunisti, nebo mají prostě takovou povahu, za komunismu chtěli být u moci, tak holt vyhověli těchdejším požadavkům a byli u moci. Oni třeba se utvářeli jako muži establishmentu. Podívejte, vy jste třeba říkal, že Klaus byl člověk sametové revoluce, ale to byl hlavně člověk prognostického ústavu, který sloužil UVKSČ. V prognostickém ústavu zase tak dlouho nebyl. Jo, tak no dobře, ale sloužil UVKSČ. No, to, tak ale byl to, tam prostě. Dobře, to, tak to myslím, opraví. Že jako je trošku jiná pozice, dobře, jako, no, tak který Klaus byl, já vůbec nehájím. Jo, jako, já jsem mu nikdy nevolil, Václav Klaus. Miloš Zeman. Celkem chápu, ale si, já ještě to řeknu. Miloš Zeman byl člověk, který byl v 68. krátce ve straně, dobře, OK, ale dral se k moci. Klaus se dral k moci. A tito lidé prostě jsou bojovnější a lidé jako třeba Pavel Fischer, což je takové, jo, tak oni to berou tak jako zlehka a ono to prostě nebude stačit, jo. Čili tady se bojím, že může dojít zase k zvolení těch lidí, no. No, já bych řekl, že pro mě jako není překvapivý to, že ty lidi tady tohohle typu prostě kandidují, že chtějí být zvoleni. Jo. Mě vadí to, zejména u toho generála Pavla, kdo je podporuje. Jo. To jako mi hlava nebere. Jo. Nechápu, že prostě lidi, kteří skutečně, a jsou to jimi kamarádi blízký, ho podporují, tak vždycky jako nad tím mávnou rukou. A protože už je to jako divný, dlouho. Já myslím, že ne. Jako oni neargumentují tím, že to je 30 let. Oni argumentují tím, že má úplně jiné názory, než měl tehdy. Že NATO, a že dneska, že je prověřený a tak dál, dobře, no. Tak jako tam. Ale jako mě překvapuje, že neřeknou, víte co, pane Pavle, jako stačilo to, vážíme si to, co jste udělal po roce 1989 pro tuhle tu republiku, užívejte si důchod. Jo. Myslím si, že to je jedna rovina. Druhá rovina, kterou si myslím u něho
A můžeme potom přijít k dalším kandidátům, aby jsme se furt nebavili o něm. Jo? Ale druhá rovina je, jestli opravdu je dobře, aby jsme měli prostě generála na odpočinku. No to je jasný, to je druhá věc. Ještě ten mě teda, já toho to pana jako, Pavla jako v životě otázka, neviděl, jako, jo, přiznám. Kdo ale má být tím prezidentem a jakou má mít. A proč se tak říká generál Pavel? Proč se to tak jako říká? On to teda proč se to tak jako říká? Generál Pavel. Média si zvykli říkat generál Pavel. Pro generálu máme celou řadu, generálu bylo jmenováno desítky, stovky. Ano. Málo komu se říká navždy generál. Nevím, proč to taky, jako, že to máme rádi, jako, že to rádi slyšíme. Že já myslím, že u nás to je takový není taková fascinace armádou, jako třeba v Rusku. V Rusku prostě je fascinace armádou. Armádní funkce je nejvíc, co člověk ve společnosti ruské může dosáhnout. U nás to prostě tak není. Já si myslím, že se to taky výrazně jako proměnilo, že v roce 89 asi pamatuju, že jedno z nejníže opravdu hodnocených povolání bylo voják z povolání. Jo. To bylo snad ještě pod uklizečkou. Jo. Skutečně je takový seznam a je to někde úplně na konci. A i přesto, že jako vždycky říká, že sloužil v nějaké elitní části, jo, no, tak prostě ta normalizační armáda, jako to bylo, to je zoufalství, jo, prostě. A teď jedna otázka, protože mě to vrtá hlavou. Já jsem okupované země ještě navíc. Já jsem na to hrozně zvědavej. Není to taky proto, tahle ten nedostatek elit politických, že, a teď se na mě nezlobte, slušný člověk, normální chlap nebo ženská se v politice prostě neangažuje. Že prostě, já nevím, já si to nemyslím zase úplně ale takhle ostře, jo, prostě furt jako si myslím, že vy znáte někoho z vašich kamarádů, kterýma trávíte volný čas, který je členem politické strany? Znám, ano, znám, no. Znám a většinu si z ní vážím, no tak já bych nechodil jako někam s lidma, kterých se nevážím, ale znám jich dost a znám je z té vrcholné politiky jako dost lidí, kterých se vážím a kdyby měli být prezidenty, tak zasalutuju a jsem spokojený, že tam máme slušní lidi a doufám, že třeba ještě někdo z nich jako kandidovat bude. Já osobně bych si vybral z těch lidí, kteří jako dneska říkají, že budou kandidovat a vybral jsem si vždycky jako, takže typově byste si vybral? Nechci mluvit o konkrétních lidech, protože nevím, kdo ještě bude, samozřejmě neznám. Není ten seznam konečný a je to trochu zbytečné, ale myslím si, že ani taky je to tajná volba, jo, tak trošku se jako myslíte, že jednu věc mám. Je to důležitý tajná jednu volba. Jednu věc mám. Jeden aspekt ještě. Můžeme mluvit obecně jako typu. Počkejte, jako tajná volba určitě, akorát já si nejsem přesvědčený o tom, že vyhraju. Já bych byl radši, kdyby to byl, kdyby to byl jako typový politik, jo, který má za sebou nějakou zkušenost politickou z politiky, protože přece jenom ta funkce prezidenta vedle nějaké symbolické roviny, která je zásadní, klíčová. Já jsem to říkal tady před natáčením, že my jsme jedni z mála republik, možná jediní, kde se platí korunou, jo, monarchistickým symbolem. Legionáři to tehdy nechtěli a navrhovali, aby to byl jeden sokol. Jo, prostě nakonec ta koruna stejně jako byla klíčová. Vidíte, že se vždycky vrátí, že tam chvilku prostě od roku 60 do roku 90 tam byla pěticípá hvězda, už je pryč, jo, už je zase koruna, jo. Takže tyhle ty symboly hrajou důležitou roli, Pražský hrad, máme to tady jako prostě před sebou, ale domnívám se, že prostě být politikem je jako klíčová role pro výkon nějaké politické funkce přece, jo. Takže já nemám tu fascinaci, o kterých jste mluvil, že si hledám nějakou zástupnou osobnost. Michale, povídejte, já vám skočím. Prosím, protože cítím, že už to téma bývalý komunisté půjde pomalučku stranou, dostám se k jiným lidem, tak chci ještě jeden aspekt, o kterém jsme nemluvili. Jestliže by kdokoliv z těchto lidí prošel nějakým vnitřním přerodem, uvědomil si, že v minulosti sloužil teda temnému režimu a tak v takovém případě by prostě dospěl k tomu, že on nemůže kandidovat na prezidenta. Jo. V okamžiku, kdy tento člověk pochopí, kde byl a komu sloužil, tak řekne, OK, zařadím se do civilního sektoru,
dostal jsem příležitost od nového režimu cokoliv dělat, jako my jsme někoho nepronásledovali, ale nebudu strašit na Pražském hradě. To znamená, že jestliže generál Pavel nebo Babiš se tam derou, tak žádným vnitřním přerodem prostě neprošli. No ale, protože by museli udělat tento počet, jako jo. Souhlasíte se mnou? Určitě jako to vnímám podobně, ale to, co je pro mě klíčové, je, že to je prostě jako vrcholná pozice, úplně ta nejvyšší. Jo. Já jsem nikdy panu Pavlovi jeho komunistickou minulost, když jsem ji znal, nevyčítal do té doby, než se přihlásil. Myslím si, že prostě je to tak zásadní, symbolická, klíčová funkce, že si snad můžeme vybrat někoho jiného, je jich tady dost těch lidí. Já právě mám, já teď si dovolím jako nesouhlasit, protože já mám pocit, že jich dost jako není. Jo. Jak to? Že těch špičkových lidí, skutečných elit národa, ať už je to, já nevím, mezi historiky, pro univerzitními profesory, ať už jsou to mezi umělci, ať už je to mezi spisovateli, ať je to mezi hudebníky, ať je to mezi právníky, můžeme takhle postupovat po jednotlivých profesích nebo oblastech společenského života. Ty skuteční elity s tou politikou nechtějí mít společného. Oni jsou, ale nechtějí. Jo. Já si dokonce myslím, že u prezidenta je naprosto zásadní ta přímá volba, protože ta kampaň je špinavá a hnusná. Jo. Lze očekávat, že bude konfliktní. No tak když to druhé kolo je mezi dvěma kandidáty, tak bude konfliktní. A spousta těch lidí se buď vůbec v politice angažovat nechce, anebo nechce jít do tohoto systému. Jo. Konsenzuálního člověka v přímé volbě najít, myslíte si, pane doktor, že je to možný? Někoho, kdo bude spojovat tu společnost. Tak já si myslím, že v té poslední volbě byl předseda Akademie věd. Můžeme mluvit o tom, koho oslovil, neoslovil. Ta volba byla velmi těsná prostě a jako určitě patří mezi elity ten člověk. Jo. Ale myslím je tak si, že Karel Schwarzenberg patří mezi elity. Nakonec i Miloš Zeman za sebou měl jako velkou dráhu politickou a pro řadu lidí byl a možná do dnešní doby je jako člověk, který mezi ty elity patří. Já jsem mu nevolil, to řeknu otevřeně. Jo. A myslím si, že tam bylo těch kandidátů víc. Jo. Tak nechci mluvit o konkrétních jednotlivcích, protože to byla dlouhá řada jmén, ale já to nevidím takhle ostře. Já teda si myslím, že třeba zrovna v tom Senátu jako řada velmi jako zajímavých lidí, kteří mají za sebou, myslím, jako velmi věrohodný životní příběh, dokázali prostě třeba na těch místních podmínkách v těch městech, odkud pochází, ale být starosty třeba dlouhý roky. Je to jednokolová přímá volba. Jednoobvodová, dvoukolová přímá volba. A zvolen může být jenom ten, kdo je známý. To prostě naprosto diskvalifikuje většinu senátorů, to naprosto diskvalifikuje. Ukazuje, že to tak by nemusí, jo. Já neříkám, že je to jako běžný, ale ten případ paní prezidentky Čaputové ukazuje, že to tak není. A vy si myslíte, že mezi ty osobnosti, které tam teď vidíme seřazený, ještě může přijít jako velký jméno? Uvidíme. No, já si o tohle věci myslím. A myslím, že se vyjednává o různých jménech na různých pozicích, jako. No, bylo to viditelné u prezidentky Čaputové, nakonec i u Kisky a nakonec i u Havla, ano. Že ta funkce nám teprve předvede, co ten člověk sobě má. Najednou je na něj naložená zvláštní odpovědnost a on tou funkcí může vyrůst do netušených jakoby rozměrů, pozitivních i negativních. Předtím musel být zvolen, jo. No, to, že koalice Spolu nebo někdo jiný navrhne kandidáta, kterého nikdo nezná, neznamená, že bude zvolen. No dobře, ale byl tady jmenován třeba šéf Senátu. To je člověk, který si umím představit, že za určitý okolnosti by byl skvělý prezident. Jo. Může se objevit někdo, o kom momentálně ještě nevíme, že by do toho šel. A přesto tu šanci dostane Viz Čaputová. Tak dneska kandiduje Středula, že ohlásil kandidaturu před chvilkou. No to je zajímavé. Takže, a přihlásil se k tomu, no tak má jako minimálně v odborovém hnutí je to nějaká elita. No, to prostě ale jde o to. Tenhle ten případ přeci je takový, že Miloš Zeman v tuto chvíli by si velmi přál, aby do druhého kola postoupil Andrej Babiš a Josef Středula. V takovém případě by pravděpodobně Josef Středula měl šanci, protože počet nepřátel Andreje Babiše je příliš vysoký na to, aby v druhém kole mohl uspět. To je můj takový radikální názor. Nestrašte s těma verzema. Ale já si bych šel volit v tom případě. Tam bych si vybral. No. Já mám tři nebo čtyři měsíce mám informaci, a to mi věřte,
že Zeman prohlásil, že v druhém kole boje Babiš se Středulou a vyhraje Středula. Tohle je plán. To je plán. Povím tři no, měsíce nebo čtyři měsíce. Já si osobně myslím, že jako já jsem učil politologii roky, tak si to teďka tak počítám v hlavě, jo, podle různých průzkumů a nálad. Může být. Ale to ještě neznamená, že to neznamená, špatně. Že to tak bude, že to je špatně. Já si vůbec jako tady ten scénář, no, nerad bych ho přivolával, ale dneska tu kandidaturu volásil pan Středula. Já osobně jako můžu mít jiný politický názor, než má on, ale přece jako vypracoval se, stal se šéfem těch odborů, je nějak respektovaný. Já jsem ho nikdy nevolil, jo. Ale zase přece jako zase šmahem říct, jako, že to není jako kandidát, který není jako silný. To tady myslím, jako zase nikdo neřek, ne, ale... To říkal, že žádný kandidát tady, jako, že nemáme nikoho jako kvalitního, jako by, no, já jsem to myslel, kalita. Víte, já bych preferoval... někoho ne tak svázaného s realpolitikou. Takhle jsem to myslel, jo. Já jsem tady několikrát řekl, že teď ta doba nám ukazuje, že ty sny o tom, že tak trochu zapomeneme na lidský práva, trochu zapomeneme v Rusku, v Číně, ale jako ekonomická diplomacie nám to vynahradí. Trochu zapomeneme na minulost. Jako zapomenujeme na minulost a nějaký morální prohřešky. Trošku jako po nějakých volbách, ne? No, nevím, teď to vidíme jako jasně, že nějaký zapomínání na lidská práva nebo tolerování autoritářských režimů nebo lidí se nám dříve nebo později jako velmi prodraží. To určitě, no. Jo, takhle jsem to myslel. A možná jsem chtěl naznačit, že bych... Ten nový prezident by tady mohl... By nový prezident mohl být nějakým morálním garantem. Nechci teď nikomu jako sahat do svědomí, jo, ale zatím z těch jako kandidátů, který tam jsou, na mě nikdo tak úplně nepůsobí. Jo. Dobře, a já se teda navážu otázkou na pana Blažka. My si tady o tom už povídali několikrát. Takže se bavíme o tom, kdo by mohl nebo nemohl být zvolen, nebo spíš nemohl a proč. Ale jakého prezidenta potřebujeme? Jaké jeho vlastnosti jsou pro příští dobu nejdůležitější? To by mě zajímalo. Já si myslím, že by to měl být skutečně člověk, který má za sebou zkušenosti z politiky a možná s nějakým širším slova smyslu, jak jste říkal, že to nemusí být člověk úplně přímo třeba spojený s politickou stranou, ale v tom politickém procesu, nebo jak to nazvat, jako má řadu zkušeností. To je docela klíčové v těch běžných jako každodenních věcech. Potom měl by to být důstojný člověk, prostě, který podle mého názoru nebude vyvolávat už nějakým svým projevem a rozdělovat jako tu společnost tak brutálně, a měl by mít nějaký rozhled, měl by umět jazyky, si myslím. Jo. To je dost klíčová věc, přece jenom jako ten prezident se hodně zapojuje do zahraniční politiky. Měl by mít jasný povědomí o nějakých základních hodnotových měřítkách, na kterých stojí tady ta republika, prostě, a měl by jí hájit, jo. To je prezident republiky, že jo, není to prezident. Já teda budu doufat, na závěr teda řeknu jméno, jo. Já budu doufat, že si to rozmyslí Pavel Rychetský, jo. Já osobně bych ho nevolil. No. Ne, jo. Ne, jako další komunista, myslím, že... Jo, že to je bývalý komunista, no. A opravdu je potřeba se nějak odstřihnout, pojďme to udělat, jo. Pojďme najít někoho, kdo není svázaný s tím minulým režimem. Je to zbytečné, prostě jo. To neznamená, že bych si nevážil tady pana Pavla za to, že na to sehrál dobrou roli. Neznamená to, že bych si nevážil pana Rychetského, jestli udělal nějaká dobrá rozhodnutí prostě v justici a v ústavním soudu, ale prostě už je čas opravdu taky, aby to byl člověk, který má, bych řekl, týká se to i nějakých, bych řekl, nějakého věku, jo, v případě pana Rychetského. Já vím, no. To určitě ano, akorát mám hrůzu z toho, že druhý kolo bude generál Pavel proti Babišovi, ale to už dneska nevymyslíme, protože náš čas nezadržitelně uplynul, už je to skoro 3/4 hodiny, aha, co tady mluvíme, no tak budeme v tom pokračovat příště. Tak určitě, no. Děkuji za pozvání.